České stavovské povstání to byl konflikt, který měl jasný počátek na konkrétním místě, ale přesto se nejednalo o specifický českou událost, jak bývá někdy interpretována. Byl to proces, který hluboce vjezel v dobovém společensko-politickém napětí, k němuž docházelo v prostoru říše římské národa německého někdy od počátku 17. století. V roce 1609 po vydání Rudolfova majestátu byla českým nekatolíkům legalizována náboženská svoboda. Přestože tento dokument byl ze strany českých stavů vnímán jako vítězství, naopak ze strany některých katolických úředníků byl chápán jako ohrožení jejich svobod. V tom posledním desetiletí před vypuknutím stavovského povstání se situace začala dramatizovat i v Čechách. Došlo k tomu následkem stavby dvou chrámů nekatolických, které byly vystavěny v severočeských Hrobech na panství pražského arcibiskupa a v Broumově na pozemcích benediktinského opatství. Kolem těchto dvou chrámů se rozhořel poměrně intenzivní spor. Kostel v Hrobech byl v prosinci 1617 zbořen na příkaz arcibiskupa a chrám v Broumově byl zavřen. Majestát, ačkoliv jim neupíral právo účastnit se na protestantských bohoslužbách, výslovně nezmiňoval, že si mohou svůj chrám postavit i na stacích duchovní katolické vrchnosti. To bylo jádro toho sporu. Za tímto účelem byl svolán do Prahy na květen 1618 sjezd sněm nekatolických stavů, kde se měla celá situace řešit, ale jak všichni víme, již v počátcích toho zasedání, které ostatně ani nebylo povoleno panovníkem, došlo k poměrně radikálnímu kroku k defenestraci vysokých státních úředníků. Na jedné straně stála protestantská unie vedená Fridrichem V. Falckým, který si v roce 1610 najal do svých služeb Kristiána z Anhaltu jako svého sekretáře a diplomata. Tento vynikající diplomat navázal velice záhy kontakty s českými, moravskými a rakouskými šlechtici a pokusil se je získat pro společnou věc nekatolických teritoriálních vládců v rámci protestantského spolku. Z hlediska středoevropského kontextu tedy vyplývá, že české stavovské povstání nebylo dílčím konfliktem, který by měl řešit nějaké specifické české problémy, ale že šlo o vyvrcholení událostí, které se začaly odehrávat v mnohem širším geografickém prostoru již na začátku 17. století.